Konečně nás někdo pořádně pozdravil. A co pak mají medvědi? Ne. A kde bydlejí medvědi? Uděláš si s tatínkem tady obrázek? Ještě si udělat obrázek, jo? Nebo sluníčko. Kde bydlejí? Pane medvěda. Nebo mají rodinný domek? Honzi, kde bydlejí medvědi? Co bydlejí? Kde bydlejí medvědi? V lese. No, v lese, správně. V lese. Ale my jsme lepší. My bydlíme na hradě. Kdyby my se máme, nevím. No, ty si to dobře. Kam hraješ ty? Hele, tatínek ti tady namaluje medvídka, že máš šikovnýho tatínka, tak ti tady dám za to krtečka. Chceš? Krtečka? Jdeme dělat? To připadá.